Prezident Jefferson, který byl třetím prezidentem Spojených států a byl dědečkem mé dcery před 6 generací, jednou psal, že naše mladá demokracie může mít ty nejlepší zákony a tu nejdokolenější ústavu, ale pokud nejsou způsoby, není ani ústava, ani zákony. A myslím si, že je strašně důležité, aby jsme se věnovali víc dětem. Na ministerstvu se tvořila malá skupinka, jak dostat etiku, která je ovšem základem etikety, na základní školy. A navrhla jsem, aby jsme umožnili firmám adoptovat školu pro etickou výchovu našich dětí, aby se to stalo životem ve školách a aby to byla spolupráce mezi rodiči, učiteli a děti. To je taky důležité.